Kromě klasických typických dvouatomových molekul O2 se kyslík nachází rovněž i v tříatomových molekulách, to znamená v molekulách O3. Tyto molekuly jsou v přírodě mnohem méně časté než klasické dvouatomové molekuly kyslíku a nazývají se tyto molekuly ozony, nebo respektive tato sloučenina se nazývá ozon a tvoří nějakou část naší atmosféry, že ano, ozonová vrstva. O tom jste už určitě slyšeli. Kdybyste chtěli nějakým způsobem, nebo kdybyste dostali úkol zakreslit strukturu této sloučeniny, tak věřím, že dojdete k následujícímu závěru. A to sice, že ta struktura je cyklická, protože když já zakreslím zbytek těch elektronových párů, tak ta molekula je symetrická, to se v přírodě, nebo toho se v přírodě většinou snažíme dosáhnout, nebo příroda se toho snaží dosáhnout, symetrických molekul. Zároveň my tady nemáme žádný problém s elektronovými páry, každý kyslík splňuje oktetové pravidlo, má 6 valenčních elektronů, nicméně já to rychle smažu, protože kdybyste takovouto strukturu ozonu někde před nějakým kantorem na zkoušce třeba zakreslili, tak se hodně spálíte, protože to bývá oblíbený chyták právě, když máte zakreslit molekulu ozonu. Ona totiž se velmi blízko podobá oxidu dusičitému, když si představíte, protože tam je ta situace, nebo zde je ta situace velmi podobná. Ono by to šlo samozřejmě vyřešit tou cyklickou molekulou, ale prostě to není správně a tím pádem si nemůžeme takovýmto způsobem s tím hrát. To uspořádání bývá nebo je následující. Prostřední kyslík je spojen vždycky s těmi ostatními dvěma a tím pádem musíme nějakým způsobem zakreslit elektronové páry teďka do této struktury. U jednoho kyslíku je to velmi jednoduché, všechny by totiž měly mít samozřejmě dva elektronové páry, že ano. U tohoto jednoho kyslíku je to jednoduché, protože tady dáme dvojnou vazbu, máme 2, 4, 6, jeden kyslík je splněný. Kdybych udělal to samé u toho druhého, tak už to není tak jednoduché, že ano, protože tady bych měl pořád 6 elektronů, ale tento už teď má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to znamená už teď tady na něm je náboj mínus. To znamená, že on se toho svého elektronového páru zbaví a věnuje jej tomu třetímu elektronu, který má tentokrát 7 elektronů, proto má mínus. A tento prostřední kyslík má 5 elektronů, to znamená, je tam kladný náboj. Ale samo o sobě celkově ta molekula je elektroneutrální, protože ten kladný náboj a záporný mi dá nulový náboj ve finále. Takže ozon jako takový je elektroneutrální, má celkový náboj 0, nicméně v té struktuře se ty náboje objevují. Nás ale v názvosloví bude zajímat další anion, o kyslíkovi, už jsem jej zmínil v minulém videu, a bude to ozonidový anion. Ozonidový anion, neboli ozonit jenom. A ten anion vzniká takovým způsobem, že tato molekula přijme jeden elektron. Dejme tomu, že jej přijmeme sem. V tuto chvíli už ale může tento kyslík utvořit vazbu zde, protože teď máme 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7 a vzniká mi záporný náboj zde. No ale my si to necháme takto. Ten nový elektron přijde třeba zde, zanikne ten kladný náboj a zůstane mi pouze ten záporný. Tím pádem ten ozonidový anion je O3 s záporným nábojem. O3 minus je ozonidový anion. No a co se názvosloví týče, tak ozonidy tvoří molekuly nejčastěji s alkalickými kovy, to znamená, tam moc možností nemáme. Můžeme si napsat vzorec třeba ozonidu nebo název a utvořit vzorec ozonidu litného, taková klasika. A ozonid litný, mám litium, zapíšu si na levou stranu litium, ozonid, musím vědět tu strukturu ozonidu. Pokud znám strukturu ozonu, stačí mi přidat jeden elektron a zapíšu si tedy tu strukturu LiO3. Vím, že tady mám náboj mínus a patří celé té skupině a ta skupina je tady jakoby jedenkrát, jedenáctkrát mínus jedna je mínus jedna, potřebuji elektroneutrální molekulu, to znamená, že litium musí mít oxidační číslo plus jedna, což už vidím tady v tom názvu stejně. Takže LiO3.
3. Není to oxid litnový, že ano, stejně jako u superoxidu je třeba si uvědomovat, že to litium má oxidační číslo maximálně 1, tím pádem je nutno vážně znát v podstatě všechny ty anion, ty, které jsme si doteď ukazovali. No a když půjdeme zpátky, tak to bude třeba KO3, tady není moc co vymýšlet, zase žádný oxid draslový, je to zase ozonit. Kdybyste šli vylučovací metodou a nějakým způsobem si vypsali na papír nebo v hlavě, projeli všechny ty možnosti těch aniontů, peroxidy, oxidy, superoxidy, všechny, které jsme si prostě v tomto kurzu ukázali, tak dojdete k tomu, že to prostě musí být ozonit draslík plus jednička draselný. Tady opravdu už není moc co vysvětlovat, tady ta videa poslední 3 nebo 4 mají sloužit hlavně k tomu, abyste, já už se opakuju pořád, ale jak říkám, není moc toho, co k tomu vysvětlovat, tato videa mají sloužit hlavně k tomu, abyste zvládli ty anionty nějakým způsobem odvozovat sami a abyste si je nemuseli pamatovat. Protože kdybyste znali jenom ty oxidy a já bych vám dal pojmenovat tady tuto molekulu a bez nějaké širších souvislostí nebo znalostí oxidačních čísel, byste skutečně, já říkám, že zrovna vy, co se na to teď koukáte, ale někdo určitě by vyplivnul vzorec oxid. Že ano, vytvořil by tady nějakou -2, to znamená, dopočítám si tady 6 k draslíku a tím pádem mám nějaký oxid draslový a vůbec by to nikomu nepřišlo divné a proto je nutné aspoň mít nějaké povědomí o tom, jakým způsobem nebo jaké další anionty, které zahrnují v sobě atomy kyslíku, máme. A aby, přestože jich je tak moc, aby to nebylo tak složité, tak je důležité umět je odvozovat z těch konkrétních molekul. A proto, nebo k tomuto mají sloužit tato videa.